Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Scholz. Pan Tomáš Scholz je profesor bakteriologie, nebo jak se to řekl? Říkal se tomu parazitologie, ale nevím, jestli si můžu dovolit vás opravovat, pane můžete, Krauzi. Můžete, můžu. Pokud jde o dobře. Parazitologii, tak určitě. Vy jste byl dokonce ředitel toho ústavu, že jo? No, bylo to dočasné postižení, 10 let jsem vedl Ústav akademie věd. To vedl Ústav akademie věd a měli bychom říct, že vy jste specialista, teda vy jste prezdil celý svět. Jenom 70 zemí, to není ještě tak moc. 70 zemí, ale jako taková vaše specializace je, nebo teďko poslední takový objev, který vzbudil rozruch, že jo, byl který? O tom psala i, nebo informovala CNN a tak dále. Já vás klamu, to nebyl objev. To byl nález jedné larvy, tasemnice, která může v člověku i ve vás dorůst třeba do 20 metrů. Máte rád třeba syrové rybí maso? Ne. To je škoda, ale vy jste tam určitě jed sashimi, takže tady náš kolega třeba mohl mít ty tasemnice, které studujeme, a mít dva mladší kolegové, jeden Slovák a Čech. Na Aljašce chytali lososy, což je zábava, pak je ovšem vypitvali a našli tam larvu, která, kdybyste tam konzumoval, vy kdybyste změnil své chuti, tak byste si mohl přivést dárek. Tu tasemnice. Ano. A objevný bylo, nebo ten nález, který vzbudil to rozrušení, bylo, že v tom lososovi jsou... Je ta tasemnice? Jste úžasný, dobře jste si to načetl, ano. Tato tasemnice... Promiňte, to je deformace, no. Prostě mentorování. Tato tasemnice byla popsána v roce 1975 v Japonsku a bylo jasné, že je na Dálném východě, na ruském Dálném východě v Japonsku, ale v Americe nikdo neobjevil v těch rybách. Aha. Jinými slovy, že Američani, když budou na Aljašce, když budou ve státě Washington chytat ty lososy a dají si tam třeba to... sashimi, carpaccio, tak můžou tu tasemnice chytnout i tam. Upřímně řečeno, byla to mediální bublina, snad mi prominete tento obrat, protože to nebyl zas tak světový. Jako objev, ale oni byli šokovaní, že vlastně je to možné. A teďko k té tasemnici, prosím vás. Tak já myslím, že to je víceméně vyeliminovaný dneska, jako mít tasemnici, že je skoro nemožný. Možný to je. Máte rád tatarák? Aspoň to. Občas jo. No tak vidíte, tak máte šanci. Před pár lety... Jak velkou? Tadle není moc velká. Tam ne, myslím, ta šance, jak je velká. Když vás tak vidím, tak celkem asi nejíte příliš mnoho. Jste krásně štíhlej, máte gepardí nožky. Jste chytrej muž. No, já jsem taky byl v Japonsku, nikdy jsem nic nechytil, je to otázka náhody. Jo. Říká se, že tuto tasemnici a její příbuzné má asi 20 milionů lidí na světě, to není tak moc. To není tak moc. No. Ale u nás je jaký výskyt? U nás je velice vzácný, u nás se nevyskytuje, můžete si ji přivést. Mimochodem v Českých Budějovicích, kde teda jednak pracuji a vyučuji, tak jedna kolegyně si ji přivezla právě z Ameriky. Naštěstí, když z ní začaly vycházet ty malinké půlmetrové kousky, tak byla natolik osvícená, že ji teda hodila do alkoholu, mohli jsme ji geneticky nějakým způsobem identifikovat a dokázali jsme, že opravdu v té Americe, v té Severní Americe se vyskytuje. Ale není to nic překvapivého, není to velký objev. Ne, mě to zaujalo trošku, ta kolegyně, když objevila, že má tasemnici, tak ona vám to nosila do toho ústavu. Nevím, jestli říct bohužel nebo bohudík, ne, kolegovi jí donesla. Víte, biologové rádi zkoumají krásy a tajemství přírody a samozřejmě, když vás... Já proti tomu nic nemám. No, tak vy, kdybyste měl tu tasemnici, tak vás se to taky zastavím samozřejmě u vás, zaujme. No. Jenom jde o to, že ona to dobrým způsobem zpracovala, mohli jsme to správně využít. Vy byste to možná, promiňte, spláchnul do záchodu. Ne, to jsem se chtěl zeptat právě, abych neudělal blbost. Kdybych objevil, že jsem takhle jaksi přírodně obohacený, tak jak bych ji měl ošetřit, abyste ji mohli využít, to znamená geneticky prozkoumat, odkud jsem si ji dovez třeba? Tak nejlepší je alkohol.
Jo. Teda jak? Musí být vysoce koncentrovaný. Jako znáte, pro mě nebo pro ní? Pro vás, no, jsou náznaky, není to úplná dezinfekce. Vy, kdybyste nasával, řekněme, pravidelně silný alkohol, tak těch parazitů střevních můžete mít méně. Budete mít zničená játra, ale těch parazitů bude patrně méně. Ale myslel jsem na tu tasemnici. Takže hodit to do spiritusu, jak se říká lidově. Jo. No. Ale živou? No samozřejmě, ona chcípne. Jo. No. Ona by stejně chcípla, v tom záchodě by chcípla. Vemte si, kdybyste byl v kanalizaci, co byste tam dělal. Tak já nevím, jako, co ona jako potřebuje, že jo? Ona potřebuje vaše střevo, protože jenom si to představte... Jako lidský, myslíte? No, obecně, ano, obecně. Lidské, včetně vašeho. To nevypadalo, že jsem ne, jenom já ne. Tady na... Mimochodem, promiňte tu odbočku, ale když jsem studoval, moje mladší dcera by řekla ještě před první světovou válkou, ale není to pravda, bylo to v letech 79 až 84, tak nám ukazovali, u nás jsou v zásadě dva typy tasemnice. Jednou můžeme nazvat, kterou dostanete z tataráku, hovězí, z hovězího dobytka, a druhá je z prasat. A poslední tasemnice, údajně ta prasečí, byla z Jana Wericha, takže nám ukazovali tasemnici z Jana Wericha. Takže i čeští kulturní velikáni se nesmějí stydět za to, že mají tasemnice. A kde je teď? Ta je na fakultě, já jsem studoval na přírodovědecké... No tak ta by měla být v tom domě Jana Wericha. Víte, to je těžké. Tehdy ještě otázka autorských práv nebyla tak rozvinuta jako dneska. Takže... No já myslím, že on nemá na ní práva, ale ona má práva na něj, jako být tam jako jeho součást. Ne, víte, ona byla vypuzena, protože to se celkem jednoduše léčí, stačí jedna tabletka, takže Jan Wericha, když měl jisté, celkem nezávažné problémy, no a přeci jenom, když ten parazitolog to identifikuje, tak si snad zaslouží nějakou odměnu, ne? To si myslím, no to, že... to určitě. Mimochodem, nevím jak publikum, ale pro vás... Když řeknu slovo tasemnice, řeknete něco odporného, hnusného. No. Ona vyprodukuje, pozor, roste až centimetr za hodinu a vyprodukuje až milion vajíček za den. To je úžasná továrna a vy ji živíte. Vy ji vlastně živíte. Že člověk není sám vlastně. No, není sám, přesně. Aspoň se v noci nebojíte. A ona produkuje a je schopna produkovat i několik let. Pardon, tohle je hlavička nebo... Tohle je, ano. Jste opravdu znalec, já mám pocit, že jste musel studovat biologii. Toto je hlavička latinským slovem scolex a tady vidíte ty krásné háčky. Nahoře. Těmi je přichycena v tom střevě. Protože ta nešťastná tasemnice, jakmile by se nepřichytila, tak chcípne. A řekněte mi, proč ona tak dře pořád? Myslím, vy máte děti. No. Pro ně děláte všechno a dřete jak blázen. Máte tuhle show už asi 12 let. Ona to dělá kvůli svému potomstvu. Aby uvolnila vajíčka, aby vznikly další larvy, aby předala své geny do další generace. A tohle? Tohle je zase ta semnice, která je z Indie, tady má 4 přísavky, vy vidíte teda 2 a nahoře jsou zase háčky. Je krásná, víte? No, tak. A tímhle se mi zahákne do střeva, jo? Něčím ještě horší, ta lidská má ještě větší. A třeba tuhle tady taky můžeme chytit? Tuhle ne? Tohle ne, tohle ne. To se vyskytuje v sumcích v Indii. Jo, a teďko třeba, kdybych jí měl a nechal bych si. Vy o tom často ani nevíte. A že bych třeba měl 2, v sobě to nejde. Jenom, můžete. Že by jedna dělala tady, druhá tady. No, tak to úplně ne, ale třeba kolega, nevíme, kolik jich má, protože nebyly vypuzeny hlavičky, ale dával jsem mu 3 larvy, můžete mít. Většinou ty tasemnice jsou sami. Pardon, vy když dáváte larvy, tak to dáváte jako tabletu nebo co? Ne. Tak snad neznehodnotím jaksi slávu a věhlas České akademie věd. V podstatě jsem jenom Julu zavolal, aby se šel podívat na tu larvu, tasemnice, o které jsme se učili, která tu není. A protože my jsme potřebovali získat dospělce, jak to uděláte? Nenakazíte tak krásné psy, ale křečky. No a jenom tak z heci jsem říkal, Julo, potřebuju lidského dobrovolníka. No a on měl hrneček s kafem, no tak si dal ty 2 larvičky. Do kávy? Ne, to si dal na lžičku, slupnul to, zapil a pak si vzal ještě 1 a je to. To je poměrně jedno. No, a přišel do práce ještě? No samozřejmě a je vynikajícím ředitelem, vynikajícím vědcem. Čili váš ředitel má vaše chovný? Dá se říct, no. A vy sledujete nějak vědecký jejich vývoj?
přiznám se vám, že už nesledujem, ale měli jsme magisterskou studentku, která se zabývala srovnáním vajíček, morfologie, čili tvaru a velikosti vajíček těchto tasenic. Ono jich je několik desítek druhů a musím říct, že materiál z pana ředitele byl jeden ze základních pro vypracování opravdu velmi kvalitní diplomové práce. A bylo to publikováno i v prestižním americkém časopise a myslím si, že pan ředitel jaksi k tomu výrazně přispěl. Tak ještě, že ho máte, že? To máme a jsme na něj velice hrdí. Tomáš Scholz! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A teď ještě Helena Zeťová se svojí písní. That I hide lately, I can face the fight. Save me, can you see that I tried? Oh, help me come back to life, 'cause only you can get me through the night. I'm begging you, help me see the light. Oh, show me love that shines out through the dark. Save me, please heal my heart. A tear in my eye, oh, please tell me why. To understand why no one seems to care. Now I'm down on my knees, will you put my soul at ease? Save me tonight. Can you hear me? Save me tonight. Take me, I can't wait anymore, please forgive me. I know I've done wrong. Maybe you can see that I tried. Oh, maybe bring me back to life, 'cause only you can get me through the night. Can you help me see the light? Oh, show me love that shines out through the dark. Save me, please heal my heart. Tear in my eye, oh, please tell me why. To understand why no one seems to care. Now I'm down on my knees, will you put my soul at ease?